Sdružení občanů Exodus poskytuje sociální služby osobám se zdravotním postižením nejen z Plzeňska, ale i z celého Česka. Máme odloučené pracoviště v Plzni, které funguje jako denní stacionář s ergoterapeutickou dílnou. V domu Exodus poskytujeme odlehčovací službu. Děti z plzeňských škol, vodičkáře sem přivezeme, mají tady program a kroužky různé, oběd, vycházku, už někdo potřebuje polohovat, tak to. A večer je odvezeme domů a že ty rodiče mají jedno odpoledne z toho týdne aspoň volno. Dále tu je Centrum denních služeb a sociální rehabilitace. To jsou takové pobyty, většinou týdenní, zaměřené vždycky na nějaký druh programu, že ti lidé se během toho týdne tady něco naučí, aby byli lépe schopni fungovat pak v tom svém přirozeném prostředí. V tomhletom domě jsou dvě i dílny, kde dělají lidé s pohybovým handicapem hlavně, keramická dílna na užitkovou keramiku, hrnky, talíře, misky a digitalizační dílna, kde digitalizujeme jak texty z volných listů, nebo knížky, časopisy, fotografie, negativy, můžeme i ze skleněných desek, nebo i VHSky převádět na formát DVD, aby se dal pustit počítači. Má nějaký starý video, ještě měl nějaký dokazaty, tak to nechává nás udělat. Může se tady třeba udělat fotky, třeba diapozitivy, nebo třeba fotky na skle. Někdo třeba přinese časopis, my ho maskneme a udělám z toho PDF, který může vyhledat právě ten text. Aby nemusel listovat stránku po stránce, třeba najde větu a prostě se mu vyvíjne. Naše chráněná keramická dílna zaměstnává 10 zaměstnanců, převážně s tělesním handicapem. Zaměstnanci dostávají polotovary každý ráno na svý stoly, kde zpracovávají jak hrnky, misky, různě zdobí, lepí na ně ouška a připravují do pece na výpal. Máme obchůdek v Plzni na Palackýho 16, kde je ke koupi vlastně veškerý náš sortiment. Přijímáme i objednávky, nabízíme reklamní hrnečky, děláme různé aromalampy, pekárny na jablíčka, různé mističky, různé ozdoby vánoční. Většinou jsou tady zaměstnanci už delší dobu. Musím říct, že se naučili i lidi, kteří s keramikou nikdy neměli nic dočinění. Když má to někdo aspoň trošku pamální zručnosti, tak jsme schopni vlastně dovést do stádia, kdy není problém s tím prostě vytvořit jakýkoliv keramický výrobek. Je široká veřejnost se může sem dostat, buď teda na keramické kroužky, které se tady odpoledne, anebo i není problém pronajmout dílnu na víkend s lektorem, anebo teda odpoledné využití buď na ty kroužky, anebo na sociální pobyty, na odlečovací služby, kdy vlastně ta dílna, když zaměstnanci v podruhé opustí, tak aby byla využita. Takže i odpoledne se snažíme vlastně tu dílnu propůjčit jakoby na další účely. Po několika nezdařených inzerátech na internetu, tak mi právě bylo řečeno, že existuje tady v Třemošní tato organizace, tak jsem se sem šel osobně zeptat. Byl jsem si to zkusit jeden den, vedoucí byla jakoby spokojená s tou prací, takže jsem sem pak nastoupil. Takže jsem jakoby de facto splnil sen, že aspoň můžu dělat věci rukama. Na trhách no, lidi jsou spokojení a ty výrobky kupují. Je tady ještě řada vedlejších činností. Je tady třeba v prvním patře máme pronajaté prostory na fyzickou rehabilitaci, všechny možné druhy fyzioterapii, je to vhodným doplňkem těm našim pobytovým třeba kurzům tahle ta rehabilitace. Jinak je tady řada činností dalších, od mší svatých počínaje až po nějaké svatby třeba konče. Jsou tady besedy o filmech s ukázkami, koncerty, festivaly, divadelní festival, jazzový festival, mnoho dalších jednorázových akcí, kde se snažíme využít jednak ty prostory a zkombinovat ty činnosti tak, aby vyhověly jako přání toho, kterého
klienta nebo té které skupiny. Nikdy jsme nechtěli být jako ústavem, kam nějaký určitý počet lidí přijde a je tedy o něj pečováno. Ne, že by nebyly potřeba, ale jsme spíš chtěli ti lidi, kteří jsou toho samozřejmě schopni, taky něco naučit, aby pak lépe fungovali prostě v tom svém prostředí. Těch forem, kterými se to snažíme dělat, je velká spousta. Exodus má i takový vnitřní smysl jako výjití. Výjití z něčeho k něčemu, jako z něčeho tedy horšího k něčemu lepšímu. To je ten vlastní smysl.